to zase svíští, člověče. Fakt, hele, nekecám, to je 10 minut, co jsem to zavést, sleduj. Píčíme, jo, podívej, žádnej potapič je za to netahá. Tyhle, dáme rebel. Čau rybáři, čau rybářky, Petru zdar, zdraví tě Kubák, jsem na Opaťáku, jak vidíš grafity za mnou a pojďte se podívat, jak to tady mám připravený, jinak dneska, teď je mezi bouřkama, včera nebo v noci na dnešek byla bouřka, pršelo a odpoledne má zase přijít bouřka, takže my se tady rozložíme přes noc, přijede zamlik někdy kolem 5-6 hodiny večer nebo na večer. A já teďka jsou 3 hodiny, já už jsem se trošku tak nějak jako polorozložil a pojďte se mnou podívat, co tady mám, co vyzkoušíme a jak zachytáme. Jo, už je strašný dusno. Já rozbaluju, jsem spocenej tak, že kapička potůčně stejká mezi půlky. Masakr. Hele, tady mám lodičku, budu zavážet nějaký krmení, mám tady Kubákovi koule, skopek squid. Hele, ještě jsem ani pruty nevybalil, nebo vybalil pruty, ale nejsou u vody. Hej, už mám připravenou podložku. No a hele, bydleníčko je připravený. To jsem udělal nejdřív, protože čekám dešť, čekám bouřky. Uvidíme, kdy začne, zatím to nevypadá, zatím je vedro. Hele, vybaluju se ještě z tašky. Vlastně tady mám takovou svoji jakoby top sestavu, což jsou Nescope Black Ops v 6 stopách, ve 3 librách. Mám tady flakárpy, za mě super hlásiče F1, mám tady hrazdy, vidličky, tašku naplněnou krámama, kinetik, jo. Mám tady svoje skvělý lehátko, to mám strašně rád, no a navážu to, připravím to. Docela mi tady jezdilo tohle, ale to je stará vysušená koule, takže to předělám, přemontuju a zavezu. Já doufám, že se něco povede, jinak doufám, že brzo dorazí zamlik. Aby jsme si srovnali kapitánský čas, tak je 4:15, super. Já doufám, že ty bouřky nebudou moc divoký a že něco chytnem. Tak držte palce, ať něco lapíme. Podívej na ten krásný výhled z bivaku, to je prostě, tohle to já žeru, to je pecka. No nic, hele, připravuju si tady montáže. Sleduji takhle, 24, tohle je skopek squid od dneše, navrtanej, ještě ho trošku obrousím. Pak tady mám ještě Kubákovou kouli, tu dám na druhou montáž a tady mám takhle rozloženou tašku, tu jste mohli vidět, to je ta kinetic taška. Paráda, pecka, mám to takhle rozložený, udělám si z toho na večer noční stolek. No a takhle já si tady hovím. Strašně už se těším, až to zavezu, protože jsem ještě neobědoval a musím rychle něco sníst. Takže, ale nejdřív musí baštit ryby a pak já si udělám pohodu a dám něco dobrýho k jídlu. Takže jdu dělat ještě druhou montáž, tu mám tady připravenou. Takže na ní jdu navlít z Kubáků kouli a budu to zavíst. No dívej, já mám připraveno. Tohle to je skopek squid od dneše. Zmoruší česnek popkou vevnitř, zavrtanou. Já vždycky ty kuličky takhle třeba obrousím o beton nebo o kámen, aby nebyly úplně kulatý a aby rychleji zpracovali, tak z nich trošku jako obrousím tu vrchní vrstvu. Vypadá to pak, že se ta kulička třeba už rozpadá nebo tak. Okoukal jsem to od pana Candifa z Anglie, sleduju ho na Facebooku a myslím si, že ví, takže to dělám podle něj. Flow carbon, jasně. A tady mám krmný kuličky, tady mám obalený kuličky a hele,
tohle, Kubákova koule obalená v takovým hnědým, v takový srágoře, fuj. A musím si hnedka umýt ruce, protože to je prostě humáč. Teď už mám připravenou vodu na podložce, aby kdyby náhodou, tak kdybych něco chytil, tak abych se vám s tím mohl ukázat. Jo a půjdu to zavíst na komíny. No, mám tady lodičku, za mlík ještě nikde. Já už jsem zapích vidličky a jdeme do nich. Pak se půjdu nabaštit. Ježíš, já už mám hlad. Jinak ještě jsem zapomněl, hele, kule mám naložený v takový vodě s dipem a s takovým práškem. Zkouším různý blbosti, takže předmáčený koule. Nejdřív je vysuším v jiném belíčku, v takovým děravým, a ty vysušené kule pak dám do vody s dipem a ještě jim trošku pomůžu, aby se nasály. Hele, teď tam mám zrovna plavce, jo, malá hlavička, tam to budu zavážet přesně. To připravit a jdu na věc. No hele, mám to připravený takhle. 24 nadipovaný Scopex Squid od Neše. Jaký máme kapitánský čas? Sobota, jo, 15:53, jinak přátelé. Když jsem přijel, to je takový můj zvyk, když jsem přijel, tak jsem se šel podívat po břehu tímto směrem tam. Hele, dva rybáři na jednom místě. Jinak nikde nikdo, jo. Za zdí volno, další flek volnej, takže úplně v klidu. Teď se na to zaměřuju, sleduju ty vody, které točím, jak tam chodí rybáři, no a vzhledem k tomu, že je sobota, kdyby tady mělo být narváno, tak tady není vůbec nikdo, jo. Úplně na klid, takže ty vemena, který mě furt hejtujou za to, že propaluju vody a že kvůli tomu je obrovský rybářský tlak, ale obrovský, tak ať si bouchnou pytlík, jak říká Bohouš, a vrazí si ho nejhloup, jak dokážou, protože tady není nikdo a je tady spousta místa pro rybáře. No nic, hele, jdu na věc, jo, jdu to zavíst, nejvyšší čas, a ať už to tam leží. To bude ňuňo. Tak jo.
Přátelé, neskutečný vedro. Já mám zavezeno a teďka si jdu dát svačinu, konečně. Je 4:30, za chvíli si myslím, že dorazí zamlik, tak nějak do hodinky zhruba. Já mám všechno rozbalený, všechno připravený, ono to chvíli zabere, s tím, když točím, tak to dá opravdu fušku. A jdeme dát sváčů. A cože tu dneska máme k sváče? Hele, čerstvý chleba, nějaký mazání na chleba. Musím to sníst, dokud se to nedosteče. A u mě nesmí chybět okurky. Ty miluju tyhle ty maličkatý křupavý okurčičky. No a epický výhled. Doufám, že bude dneska parádní večírek. No jo, tak držte palce, ať se to rozjede, já se jdu nabaštit. Podívej, takhle jsem si rozmazal tenhle ten kurevsky pálivý váleček, jako vole, fakt, to je výborný. Pálí to, ale je to skvělý. Takže jdeme vyhánět breberky ze střev a z kožichů. Dobrou chuť. Ale první kontakt, svítí mě jeden pípák, třeba to byl přejezd, nevím, no nic, hele, já jsem přelez do kroksů, abych byl rychle v botech, protože se jdu natáhnout, pěkně, jo, po jídle, pohoda, takhle, jinak teda musím říct, že tenhle bivak je skvělej, protože těma oknama pěkně profukuje. Mám otevřený tady okno a je to skvělý. Takže jdu čekat na jízdu, natáhnu se, odpočnu si. Přece jen mi to dalo docela fušku to zavíst a postavit a všechno, vytáhat z auta a tak. Takže na chvíli pauza. No hele, lovec velkých kaprů už je tady, maestro zamlik přijíždí. To je kára, no výborně. Čau. Zdár, máš pěkný triko. Díky, viděl jsme nový auto. Tyjo, je skvělý. Hele, tohle je šláger, to je prostě nejlepší auto na ryby, co může být. Já jsem si říkal, jak moc auto musí být velký, aby bylo praktický. Pak jsem zjistil, že to bude bohatě. Vejde si ti tam všechno. Že k tomu úplně bohatě stačí, no tak krátká felda. Jo, tak jako se složenýma, tyjo, možná by ses tam i vyspal se složenýma sedačkama. Hele, musel jsem udělat rybářskou úpravu. Vyndal sedačky? Jo. Já taky. No. Já mám se auto taky vymontovaný zadní. Já jsem si udělal kombik. Takže jsem vyndal sedačky. Tak je nepotřebuješ, víš? Ne. No tak dobrý. Super, hele, takže zamlik je tady a jdeme na věc. Ty vole, uší. Přijel zamlík, hele, a přijela ho pozdravit ryba, což je padák. No to snad ne. Co to je? Vem to. Já myslím, že tam bude. Je tam ryba? Já nevím. Není. Není, sakra. Sakra. Jenom to ožužlala, vypliv to. Škoda. Ryba tam není, olovo tam je. To bylo teda zajímavý, ale. Divnej záběr. To jo. Škoda. Něco dělám špatně asi. Tak zavezeme znova. No, hoši a holky. Záběr byl na tuhle dipovanou kuličku. Tak to tam jdu poslat zpátky, hele. Podívej, jak mám pořádně nabroušený ostrý háček. To je masakr, co? Nic, jde to tam zpátky, sakra, škoda ryby, no. Je, loďka je naložená a my valíme, ty vole, valíme nakrmit a zavíst. Ale je to zavezený zpátky, zavez jsem to teďka tady k tomu, tady na ten komín, jako víc na mělčinu, k tomu poloostrovu. Muset vyměnit baterku v jednom hlásiči, sakryš. Hele, ty vole, zamlik už je jaký připravený, sleduj. Ten půjde chytat na ostrov. Kolem ostrova
jsem viděl, je tam lapli 21 kg kapra, 21,5, abych byl přesnej, skoro. A je to tím, že prostě tenhle ten ostrov, ten se furt dokola krmí. Vždycky, když někdo přijede, tak ten ostrov, to je takový úhlavní bod, kde ty lidi chytají. Včetně zamlika. Dobré, hele, čínská loďka, Devik, co to je? Devik je taky čínská loďka, to je úplně jedno. Tak jdem na to a držte palce, ať něco zatáhne zase. Tak podívej, zamlik zaváží. Já už jsem vyměnil baterky. No, pokračujeme v krasojízdě. Jinak ještě se mě ptáte, já používám tyhle ty magnetický věci, protože sleduji, udělám ťup, hop, to tam pěkně zaskočí. No a tady to mám taky magnetický šup. No, je to krásně rychle demontovatelný. Voila. Hele, zamlik zaváží druhý prut. A tamhle vzadu je ta bouřka vidět. Ta, co měla přijít sem. A nepřišla, zase nás to tady obešlo, taková jako standardní situace. Na počasí to zase změnili, že teda jako tady nakonec pršet asi jako nebude. Takže se potíme, protože je tady vedro, takový to dusno před bouřkou, ale bouřka asi pravděpodobně nepřijde, no. No jinak já už mám bivak dávno postavený, no a teďka je na řadě tady zamlik. Má takovouhle skvělou skládací postýlku, ta se mně jako líbí, no. To složíte úplně do harmoniky, úplně pecka, to hodíte to na rameno a jdete. A bivak Titan Height Camo Pro. Já mám XL-ko, zamlik má ten menší, hobití domeček, tomu říkáme, ale to je dobrý. Jinak tyhle ty kraťasy jsou skvělý, ty jsem si objednal taky. Mají kapsičku na cigára. Já teda nevyužiju. Tu nevyužiju, ty máš dvě vlastně, ono na obou stranu. Hele, a mají na magnet, ty. Jo. Ty vole, to je na magnet. No tak, to je dobrý, hele, tak to je dobrý, to mám radost. Ty magnety, to je skvělá věc. Ty magnety, mimochodem, ty chytřejší firmy využívají i jinak, jo. Tohle to je, hele, to je boží, jo. Pic, držák prutu. No, bydleníčko, to je důležitý. A hele, titán, skvělá věc. Nejdřív spojíte tyhle ty tyče, aby byly pěkně jako v celku, jsou ty oblouky. Nebo ramena, nebo jak tomu říct, podívej, já to tady mám, to jsou tyhle ty tyče. No, a nejlepší je pak to rozložení. Fakt, hele, já jsem to měl rozložený asi za 5 minut. Ani ne, za 2 minutky. Je to strašně rychlý. Teď to čapnete za takový dvě ramena a sleduj. A bivak je postavený. A je to. Jo, pak to tady zajistíte takovýma tímhletím, no přesně. Takovýma špundíkama. Na sucháče dáte toto. Jo, hele, a zakolíkujete a můžete bydlet, jo. Prostě úplně rychlovka. Je to fakt rychlovka, super věc. Jo, domeček. Šup. Schovat lehátko. Dobrý. A můžeme bydlet. Bomba. Je to bomba. Fakt tenhle bivak, hleďte. Za mě úplně nejlepší, v čem jsem snad spal. Já jsem teda v moc bivakách nespal, ale na rozkládání je tohleto špice. Tady dole v tomhletom je ještě kovová tyčka,
aby vám ty dveře padaly dolů a zavíraly se za váma. Abych vyřešil třeba magnetama spíš, ale tohle je jako dobrý, no. Takže kdyby náhodou pršelo, jakože to teda vůbec nevypadá, tak jsme připraveni. Ale ono bude pršet kránu. Vypadá měkce. O, díky. A tady máš ještě, jsem ti vzal růžovou koblihu. Je, k růžovýmu polštářku. Přesně. Díky. Dáme kávu. Já jsem dostal takovouhle skvělou moka konvičku. Ne, to není moka konvička, to je French press. Takže si dáme kávu. No, už tady máme kávový dýchánek. Sledujte. Tyhle, funguje to. Teče z toho kafe. Jo. Jo. A snickersky v Africe z letadla hážeme. To je to kouzlo, co my dokážeme. Počkej, aby tam něco zbylo tady na kolegu, ty vole. Já si udělám ještě. Jo, moc se toho tam asi kurva nevejde, ty vole. Jo, vejde. To je to takový jako asi na jedno kafe tohle. No, spíš na jedno, víc jsem si měl udělat zvlášť. Ty hoši a holky, zvláštní situace. Kouř z komína jde nahoru, to se stává málo kdy. Podložka je suchá. Jediný, co je na ní mokrýho, je, co jsem jí postříkal tady trošku vodou, když jsem měl konvičku od kafe. No a podívejte tu pohoutku, jo. Je tady s náma i Jarmila. jo. Ty jo, píp, hele. Svítí příposlech. Zajímavé. Jinak sleduju, jo. Hele. Dáme tady kávu. Tady prostě ty slimáci, jo. Ty jsou všude. Hajzl. Všude. Všude tady jsou. Nic. Já jsem z povolený brzdy na tu dálku. 19.43. 4 hodiny do stahování prutů. Jo, já si teď dělám návazce, hele, a jedu. Už jedu, jedu. Čtyřiadvacítka koule. Čtyřiadvacítka. Je tam ryba? To tam bude pidi ryba. Je tam ryba. Asi. Ty vole, co to je? To je cejna asi, ne? Ne. Já nevím, člověče. Že by cejn cucnul 24. Tak jede k tobě třeba, nebo? Je tam ryba. Jo, je tam ryba. Dobrý. Klepe hlavu. Tak to není dobrý. Jedeš na molo radši? Já nevím. Jo. Tohle to, jestli jsem nad nebo pod pípem. Pod. To rychle prohoď a... Bushman. Jsme se někde do zátoky. Nějaký malý, bych řekl. No. Vidíme. Uvidíme, když se uvidíme. Na
hlavně, abych netahal nějakýho souseda. abych nedostal prutem. Dobrý. A už je do keřů. Tam už jich skončilo letos. Cože potížista? Hodně chodí do keřů. Oni je cítěj, no. Tak o nich vědí, viď, o těch keřích. To nebyl on, ne, tam? Ne. Dobrý. A moc se mu nechce se otočit. Ale... A jede na volnou vodu teďka. To je dobře. Je, čím je divočejší, tím je menší. Většinou. Tenhle je divoký a jezdí pod hladinou. Jak to tam je vidět? Jestli nebude amur, člověče. Já jsem to chtěl taky říct, podle toho, jak tady vypadl od těch keřů. Víš? Hmm. A i že jako moc nebojoval, víš, na začátku. No vůbec, vůbec. A teď divočí. Amura už jsem tady dlouho nechyl. Já teda, abych ti řekl pravdu, tak ten záběr předtím, to byl taky takový amuří záběr. Víš? Hmm. Situace tady před molem. Tak kde je? Už je tady? No, jako je přede mnou, ale... A už ho viděl? Ne. Je to kapr. Je to kapr? Jo. Je to kapr. Je to kapr, co dělá potíže? Je to potížista. Jo. Přesně, potížista. Ale že to bylo teda, to je divočák. Já teď jsem otřel o loďku. něco tam vzal. Něco brnklo. Vaří se voda dobře. Nevím, jestli děláš dobře, jak chodíš tam na metr. Myslíš, abych tam nespal? Chceš udělat kapra, víš? No, já chci ukázat. Než se utrhne, nebo než se vyhákne. Já chci ukázat kapra. No, je vidět. Ty jo, není zas tak malý. Není, pěkný je. Ale je to teda potížista. Bík potížista. Tak já to vyvážím, počkej. No. Mám ho podebrat? Ne, v pohodě. Bacha, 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 bacha. Bacha, bacha, bacha. Ale ten není ale ošklivý, ten je pěkný. No tam ne, přesně. Tam přesně ne, no. Přesně půl mu ne, kámo. Dobrý, já si ho podeberu, dobrý. Možná. Mám ti pomoct? Tyke! Scores! Get it! Je tam. Paráda. Není špatný. Pěkný. Tak podívej na něj. Podívej na něj, na kluka. Tyjo. Na tu ořezanou kuličku. A vyhodím tak. Krásný kapr, tyjo, ten není vůbec špatný. Má, je dobrý.
je dobrý. Jsi dobrý, ochu. Je kulaťoučky. Střel mi tam nějakou fotku. Kuk? Teskně na hlavu. Cajk. Je dobrý, docela dobrý. Krásný je. Se smeká, žuchu. A je pryč. A je fuč. No jo, no. Je neděláš nic. Byla rychlá pouštěčka. No, takže první kapr. Teďka máme 20 hodin 11 minut. Byl dobrý, hele. Krásný. Gratulace. Jo, paráda. No, bylo to tady na tuhle tu divnou kuličku. No, tak jo, já to tam důvodu jít zpět. Tyjo, hele, další záběr za mlik. Teďka máme 20.31, sleduj. Ty vole, něco se děje, hoší a holky, teda něco se děje. Ale je to takový jako... Ty záběry jsou divný. Teď jsem viděl tamhle za elektrárnou, že se blejsklo ještě k tomu. Úplně jako hladina jak zrcadlo. Tak to je zvláštní teda. Co je zvláštní? To, co táhneš. Jak když táhnu pytel. Jak když táhnu pytel. Co je? Nic to nedělá. Třeba táhneš pytel, třeba táhneš škodovku nějakou z auta, teda z vody. Je to jako tak jako pohlo. Pohlo? Jako pumpuje. Standardní problém, molo, opět, vlasec vede k molu. Hele, hele, vidím ho, kapřík. A vypse. Nekecej. Vypse. Ale malej. Tak dobrý. Dobrý malej kapřík, ale super. Baštěj. A co to bylo? Kalčert. Ano. Jasně, kalčertka, skopek squid. Ano, ano, přesně tak. Vypse, no, škoda. Nevadí. Nevadí. Tak pěkně, zamlik zaváží zpátky. No, máme kolik? Ještě máme dost času. O půlnoci vytahujeme, ale ještě máme čas. Podívejte, jak čínský parník pěkně svítí. Jo. Jinak tady za elektrárnou tu bouřku pozoruju. Ale obejde nás to. Takže dobrý. A hele, máme zavezíno. Já tady sedím v bivaku a teďka budou hot dogy prej. Jo, kolik je? 9. A já jsem si dodělal nějaký návazce, nějaký montáže. Protože už něco došlo. A olověnky mě došly, něco jsem urval. No a... Tyjo, máme se blejská za tou elektrárnou, sakra. No jo, ale minulo nás to, no. To je dobře. Tady je úplný bezvětří teďka, úplný bezvětří. No nic. A takhle my fungujeme. Jde to, šlape to. No tak, to bude dobrotka. To bude skvělý tohleto. Ježiš, to už se těším. Mňam, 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 párek už jsem neměl ani nepamatuju.
jsou klobásky takový spíš, no, se sírem. Se sírem? No, ty jo. Podívejte, jaký tady máme domečky, není to nádhera, je neša nebo nic, víš jak. A taky párek. Párek je dobrý. To není párek, to je klobáska taková. Klobásky, no, je. Yeah. Myslím, že už to bude. Jo. Ty hot dog je tam s okurkama, podívej. Tak na zdraví. Čus. Ty to si dám, to si dám. No. To by šlo. Klobáska se sýrem. Dobrou chuť všem, co právě snídají, svačí, obědovají, znovu svačí anebo večeří. Jako my. Dobrou chuť. Zamlik zasekává. Ty vole jo. Kolik máme, ukaž. 21.42. A zamlik tahá. Špice. Ty vole. Já to říkám furt. Ten kluk je dobrý. Jo. Ne. Zase se vypil. Montáže. Tam se všechno ukáže, vole. Škoda, sakra, já mu to... No, až uvidíš, na co to bylo. 24. No, s popkou ještě, ale. Ty vole, no tak... 24 s popkou, sakra, škoda. Ty vole, zase zavážet, o bože. Ukaž, na co to bylo. Mám to nějaký přehozený. Ty vole, takový velký sněhulák, jo. Sakra. Ale tak zamlik zaváží zpátky, no a podívejte, já už to mám tady takhle všechno pěkně poklizený. Z tašky mám tady udělaný takovýhle noční stolek, pohoda, párek, jo. No, je teda naštvaný moc. Ani ho nebudu dráždit teďka. No, mohla to být dobrá ryba, no, ale víš jak. Radši budem říkat, že byla maličkatá. Hala. Jedeme. Fish on the rig. Je tam ryba. Paráda. 24 kulička s popkou. To je asi dobře, ale... A je daleko. Daleko. Navždy je daleko. Italiáno. Zrovna jsme tady probírali strategii. Kde ty ryby jsou. A v tom se to rozjelo. Kde se krmí. Taky jsme přišli na to, že tady budou asi nějaký slávkový pole, protože ty vlasce a návazce podle toho vypadají. A že jich tady nebude málo? Ale podle toho, jak vypadají naše montáže, tak vypadá, že se tam asi trefujeme do těch polí. Já se budu muset na mol. Tam ješ podběrák. Určitě. Já vezmu podběráček. Bushman. Jo, super, děkuji pěkně. Poslední dobou mě furt zajíždějí do zátoky. Vědějí, že tady jsou asi prostě překážky, z kterých se můžou vyprostit. Jsou bystrý, jako. Ty ryby jsou bystrý. Věděj. Ale...
jasně. Už jede ke keřům. Oh, je to ta stejná kulička, co předtím? Jo, jo, stejná. Skupek squid. A neměnil jsi? Ne. Odmočená. I kuličky, kterýma krmím, jsem máčel ve vodě. Mm-hmm. A v dipu, teda. Voda s dipem, už jede ruky. Já si teďka přepnu světlo. Já bych ho viděl. Je v keři. No, on je jakoby pod. On je jakoby pod těma větvema. A když je dostatečně hluboko, tak on se do těch větví jako nechytí, jo. Ale už se mě párkrát jako ryba chytla, jo. Do větve. Proto já jakoby... a je dole. Takže stejný případ. Vyhrál. Stejný případ jako u tebe, no. Prostě vyhrál. Ale dobrý jako. Kulička maká ještě. Kulička maká, tyjo, háček ostrej. No, úplně pohoda. Super. No jo, no škoda, no. Asi se vyříz prostě, no. Nenaděláš nic. To už je dneska třetí ryba, víš? Oh my god. No jo, no. 23.01, to ještě zavezu. Tak jdem na to. Jdem na to. No ale, přátelé, máme 23.49. My to za chvíli pojďme vytáhnout. Sakra, vůbec se nám nechce, no ale nenaděláš nic, svaz je svaz. Takže uši a holky, hele. Oba pruty jsou, vlastně všechny čtyři pruty jsou vytažený. Já zajímám otevřený okno takhle. No a my jdeme chrnět a shodli jsme se, jinak vám ukážu ještě čas. Je 12:15 a shodli jsme se zamlíkem, teda se přiznám, že budeme vstávat až někdy kolem 6:00 asi, tak nějak, no, na pohodu, hele, chcem si to užít. Chcem se vyspat prostě a takže nějaký vstávání ve 4:00 asi na to pečem jako. Kdyby jsme byli v normálním státě a chytalo se tady 24, tak to necháme nahozený, ale ve 4:00 nevstáváme, kašlem na to. Tak zamlík, dobrou. No vidíš. A dobrou všem, čau, hezky se vyspěte. Dobrý ráno, přátelé. Zemlík už zaváží. Takže... já půjdu na to. Tím neprší. Hele, tady je fakt strašně moc těch hnědých slimáků, mrch. Já jsem měl tuhle kuličku opřenou o stěnu. Takhle mám to o žužlej slimáci, to je mazec, co? Fuj. Slizký slimáci, ty jsou úplně všude. Mám je úplně všude. Tady v hobitím domečku úplně všude. Tak hele, jdu to tam pěkně zavíst. Jo. Dobrý ráno, přátelé, podívejte, to je nádhera. Jo, hele, druhý prut taky nabitej. Kde máčený koule, no. Jdu to zavíst a pak si jdu pustit juhele neděle, protože máme neděli, jo. Juhele neděle, oh yeah. No, oba dva pruty jsou zavezený. Super, nesnáším tyhle ranní akce. No,
se podívat. Podíváme na zamlíka, ten už hájá. Zamlík hájá. Na růžovém polštářku. No jo, co tam máš? Kuřátka nebo juhele neděle? Ty, vole, ty to neznáš, ty vole, že ne? To víš, že to zná. Jo, on je rozespalej. Já to víš, že to zná. Jo, jdem si ještě lehnout, no. Podívejte, to vypadá úplně ta postel prostě lákavě, že jo. Uší, tohle to je skvělý. A nejlepší je to pozorovat takhle. Nejlepší je to pozorovat takhle z postele. Jo. Spal jsem s otevřenýma obouma oknama. A je to teda výborný. Je to výborný. Jak ještě bych mohl otevřít tady za sebou dvě okna, ale to už by bylo moc. Přátelé, krásnou neděli, podívejte na to. Není lépe strávená neděle, nežli úvody. Jedeme. Já to tušil, že to přijde. Ty vole, tam ryba je tam. Pojď. Neblázním, chlapče. Teď už jsi skoro doma u Kubáka. To já není zas malej, asi úplně moc. Není. Oh my god. Nejezdí nikam. Tam jsou lana, tam se osvobodíš. Neosvobozuj se. My tě osvobodíme. Věř nám. Jo. Ne. Ale pojď už. Pojď už, povolit brzdu mi každý. Viděl podběráka ještě ne. Oh my god. No. Do konstrukcí no. Tak už pojď už. Už bublá. Ještě ne. Jak to, že bojují vždycky až u břehu? Ty vole.
Už jsi skoro doma. Furt, už 10krát asi. Nebojuj, prostě ne, vole, poleberu tě a bude to. No, je pěkný. Zdá se mi na to, že jak je malej, tak moc vyvádí. Šupík, jo. Říčňák. Říční kapr. Prostě zase další potížista. Pojď už, pojď. Kristová nohu. Kejpř, pojď. Pojď. Ježíš. Dobrý. Nedá. Máš vodu? Máš? Co se šolá? Co se seš? To bude rychlý. A tě pak pustíme, ne? Však se smekáš, jak debil. Bršku máš odřenou. Co tam máš na focení, jo? Ty vole? 8 jde skoro. Ský? Fialová tlamka, dobrý kapr. Co? Jdeme opustit, ne? Jdeme opustit. Nebo se živím? Ne. Jdem, asi bych ho pustil. Tak jo. A je to. Krásný. No hele, bylo to na takovouhle kuličku. Zase s tím terčíkem z Moruše česnek. Takhle jsem jí zase v beton tamhle odrbal do nepravidelného tvaru. A la Mr. Candy, vole, z Facebooku, co ho pozoruju. Ne. A tyjo, dal jsem nový návazec a musíme to zavíst, no. A svištíme na hotspot. No.
zavezeno, lodička se vrací, hele. Je kolik? 8 hodin 19 minut, což je skvělý. Ještě mám nějaký čas dneska, třeba ještě uděláme nějakou rybu. Jo, dobrý, dobrý. Paradoxem je, že teda jak je pod mrakem, tak je docela teplo teda, abych řekl pravdu. Jo, jsem tady v triku, říkal jsem si, že si ráno musím vzít mikinu, ale je teplo prostě, je úplně v pohodě. A déšť, déšť žádnej nebude prej. Takže dobrý, no podívejte. Tanker Mono je tady. Guten Tag. To je nádhera. Tak jo. Takže držte palce, no a snad se něco podaří, no. Taková zamračená neděle. Hele, jede druhej prut. Poší. Teď jsem zavést ten první. Koukej, kolik je. Jo. Jo, už to jede, už to fičí. Já mám zase to vzít, hele. Už zatím tam je. Zatím tam ta ryba je. Uši a holky. Tohle je docela pindě. Ten je malej. Rychle ho tady na mokré trávě vyprostím. Má to teda jako perfektně seklý, jo. A je to ten raní, ale je to ten raní panáček. Takže dobře, no. Ale malej, takový šede, pěta šede. Já ho hnedka pustím. Ani jsem ho netahal na podložku, to bude rychlá akce. Jo, raní pindě, raní závoz. Co je, kámo, pojď, šup, no. Tak děkujeme pěkně, čau. Jo, a zase zavíst. Hele, háček je ostrej, tak to tam pošlu zpátky takhle. Jo, paňáca. No, hele, je to zavezený, tenhle ten pravej prut, zavážím tady na ten komín, takhle blíž na mělčinu. No, to je dobrý počasí asi, nebo co, dobrá kulička, dobrá montáž, nevím, funguje to, pecka paráda, opaťák, hele, super. Zamlík je kaput. Tak já si taky lehnu. No, abychom si zase srovnali kapitánský čas, jo. Podívej, 8:49. Krásnou neděli všem. Postupně začnu poklízet. Připravovat věci do tašky. Budu tašek. Je peřinky, jo. A zhruba nějak, tak nějak kolem poledne druhý budeme balit a pojedem. A myslím si, že tohle se vydařilo, nějaká ryba se povedla. Určitě vás poprosím, like, tady někde dole pod videem je díky. Můžete poděkovat svému autorovi, teda mě vlastně, takže Kubákovi, jo, tady je Kubák, čau. A opaťák. Paráda, na to, že neděle je tady poměrně prázdno. Super. Ty vole, já zase jedu, hele. Zase jedu, já se stoupu. No to samé, zas ty vole. Hele, 9 hodin. Ty vole, zas. To se není možný. Je prostě furt dokola. Já jsem dneska ráno, já jsem si chtěl lehnout ještě. Podívej.
No tak co je, vem to. Jo, jdu to vzít. Ryba tam je, zase tam je ryba, ty vole. Sakra. Masakra, zase jedu zátoky, zás. Jo, musel jsem na molu, a ta ryba je u hladiny. Super. Je další ryba, jo. Ty už ho mám tady. Malej kapřík. Dívej na něj. Pade šedé řádek. Paráda. Hele, jdu ho podebrat, rychle mu to vyndám a pustím. Je dobrý, řádek. Ne, pudmu, ne. Dívej na něj. Krásný kapřík. Na paňáců. No, jak já mu to vyndám, hele. Rychlovka, máš to nějaký blbě seklý. Tak, hop, šup, no již. Já tě jdu hnedka pustit, kamaráde. A jele, šup s ním do vody. Pojď kámo, tak. Takhle tě vyšlu. Dobrý. Díky, čau. Paráda. A je fuč. Další kapr. Hergot. Tyjo, teď to nějak jezdí. Kolik je? 9:11. Tyjo, už je tam další kapr. To je super. Jezdí to. Ale mám tady jeden zásadní problém. Baterka tam mě dá, si myslím, tak už na jednu cestu. Doufám, že nebudu muset plavat. No a krmení. Krmení došlo taky, jo, tak já to jdu zavíst a pak asi postupně pomaličku budu balit, jako no. Nenaděláš nic, no. Jinak lajky, odběr, zvoneček. No jinak hoši a holky, ty kapři tady se furt ukazují, furt tady jsou vidět, baštěj. Tak já jim to tam jdu znovu lupnout, no a... No a teď se tam hodil kapr tady, přesně tam, ty vole, přesně tam, kde jsem to měl zavezený, se lupnul kapr. Ty vole, jdu to tam zavíst zpátky, ale... Prostě ty ryby tam jsou. Hele, půjčil jsem si za mlékovou lodičku, pár kuliček, jenom pár. Abych to tam trošku dokrmil. Tato už má 7,2. voltů, přitom ta baterka je 7,4 voltů a ta loďka má, ukazuje teďka 7,2. Nevím, kolik to je procent, prostě to je úplně pro mě jako nečitelná záležitost. Takže pro jistotu vemu tady čínský remorker. Ty čínský parník jede, člověče, stabilně, nemusím ho furt řídit. Korigovat směr a má tempomat, no to je boží, já si ho, no to, příště si ho vemu taky. Čínská lodička se vrací sama, jo, to je věc. Hele, koho tady máme, dobré ráno. Dobré ráno. Ty vole. Takže zavezeno, ty ryby se tam furt ukazujou, něco málo krmení jsem jim tam přidal. Pár kuliček, ať hledaj a baštěj. Podívej. Je. Uši, já zase jedu. Podívej. To se není možný. Podívej, teď jsem to zavést, ty vole. Teď jsem to zavést a zase jedu. Uje, zas tam je ryba, čeče. A jede zase do zátoky, ty vole. Uši, zase ryba, tyjo, makáme na rybě. Ale, už se blíží, pojď. Hlavně ne do keře. Ty vole, je dobrý docela, pojď. Ty jo, zas takovej řádek. Jo, ty jo, není špatný. Pojď. No. To je, když chytám na dírkách z toho mola. Ty vole.
je dobrý. Sakra. Tam je. Díky moc. Ty vole. Jo, to není zase tak špatný. Joši a holky. 9.51, to je kapr co 20 minut, baj oko. Hele, kámo, nemůžeš tam nechat tu kuličku svý babičce třeba, aby se taky najedla, musíš to, vole. Máš hubu vorvanou od tolika rybářů, člověče, jsi nepoučitelný kapr, asi bych řekl. Bych to tak viděl. No, vidíš. Takže další kapr na šlágr letošní sezóny. Ty vole, pojď. Ty chceš furt jet ke břehu, člověče. Hele, měl jsi sem tu kuličku. Počkej, no tak. No vidíš, teď jsi zacákal nohy. Tak čau. Hoši a holky, další kapr tady, tyjo. To je ráno, to je ráno. No, hele. A zase to zavíc zpátky. Furt dokola, jo, takže. Jedeme. Hop, a je to tam. Hele, teď jsem to tam vyklopil a hned záběr, prostě. Podívej. Sají možný, ale je to normální. Bude si tak, já nevím, asi jo. Vypadá to jako záběr. Sají možný. Tak dál už nic? Tak já nevím. No, už tam není. Podívej na něj. Hajzl jeden. Nech mi ty kuličky, no oni už tam žádný nejsou, takže pohoda. No nic, přátelé, krmení už došlo. Kapři berou, masakr. Ne, ty ses do toho pustil. Jo, je to třeba. Jo, návaz chce doplnit. Děláš z boomu. Jo, to je dobrý, super. Je, hele, snídaně, mňam. A musím si už dát něco dobrýho, jsem strašně unavený. Bez jídla to nejde. Dělá na vásce, já jdu baští. Jak jsem se nasnídal, hele, a už to sviští, prostě ty ryby tam jsou. Čekuj to, jo, jdu to vzít. Je tam ryba, hele. To je přesně vidět, že ta ryba to může vzít dvakrát po sobě. Když jsem to zavéz, tak byla jen taková popojízda. No a teď se to rozjelo. Paráda. Musím na molo zase zajíždí do zátoky, já se na to vybodnu. Je už další pidi kapr. No pidi je malej. A ještě mě tady projel keřema. To bylo teďka takový jako... Hele, ty jo, ale bojuje. Čím menší kapr, tím víc bojuje, mně přijde. Tak ukaž toho mastodonta. Na chvíli je venku. Ale musel podjet celý ty keře, parchan keře. Za to si tě upečem. Ne, to bude v oběd. Já vím, že to říkáš jenom do videa. Co, že ho pustíme nebo že ho sníme? Ježíš, tyjo, tady. Co to je? Komplikace. Vláčecí nástroj, že se mě tady motají do cesty. No, že ho pustíme, to jenom tak jako na oko. Jo. Přitom bude v oběd. Kdybychom měli sežrat každýho kapra, tyjo, tak si žerám kudy, to jo.
Ty vole, takhle zase není tak malej. Ergot. Pěkný je. To byl ten prut, co jsi teď odvez. Jo. On nejdřív popojel. Viděl jsem, no. Vidíš. Tak ještě ne, dobře zadrepuju si tady. Takže takhle bojuje až u břehu. Cestou nic, cestou jsem ho tahal jak... Pytel brambor. Dírkařský proutek. Přesně, jak na dírkách, který s tou volá. Je tam. Rychlý, super rychlý vysvobození. Má to ve spodním pysku. Krásně, šup. Jednoduchý návazec. Super jednoduchý. Bez olůvka. Jau. Bez ničeho. Krásný. Půjč meloun. Tak šup si zpátky. Vidím, že to má asi v pilce. Vypadá to tak. Dobrý. A už je fuč. A je fuč. Hele, ty ryby tam prostě jsou tady v tom místě. To je každou chvíli záběr teďka, jo. Kapitánský čas. 10:30, pohoda, to ještě nějakýho kapra stíhnu. Hele, já musím ale províst servis, montáže a nástrahy. Takže malý moment a hned to zase zavezem. No hele, paňáca je opravený, háček je ostrej. Můžu to tam dát zpátky na tohleto tady. Na tohleto tady dneska nějak jezdí, člověče. Už to zase sviští na flek. Pěkně na komínek. Jo, tady se mě to v klidu takhle odmotává. Tempomat. Ty vole. Makáme na rybě. A čínský remorker je tady na automat. Dobrý den. Ty vole, teď jsem si sednul. Teď jsem si sednul a už to zase jede. Hele, zavez jsem to do stejného místa. Podívej, už to zase sviští, člověče. Pak hele, nekecám, to je 10 minut, co jsem to zavez, sleduj. Pičíme, jo, podívej, žádnej potapěč za to netahá. Tahám, tahám. Tyjo, kapr je dole. Podívej. O něco se uříz zhruba tady v tom místě. Jo, tady prostě jsou železný konstrukce a betony a smůla, no. Tak tenhle kapr je fuč. Tyjo, sláva, zamlik jede. Konečně. No hele, já jsem tady začal, udělal jsem novou montáž. Jo, prodloužil jsem trošku vlás. Rozhodl jsem se, že přitvrdím, že dám větší koule. Chtěl bych větší rybu, ale samozřejmě nemusí bejt, no uvidíme, co vytáhne za mlík. Tak co je velký? Obrovský. Úplně mega největší, že? Tuňák. To bylo na paňácu velkýho. Ne, ne, na Kalčeret.
Jak zamlik to má tady takhle. Tady. Nebo spíš tady. Takhle. Čupik. Je tady fakt čím menší ryba, tím víc divočí, jako. To určitě. To je zlo. Karp. Podběráček. Karp. Karp, magic karp. No, počkej, on není zase tak úplně mikro, jako. On není malej, no. Ty, já jsem si tady zasekl větý, v kurátu. Já to dělám takhle. Mám ho. Yes! Skoors! To je odbalená kulička už. Kalčetka oholená. Ale kapr dobrý. Jo. Co bysme na něj na slepých ramenech dali? Teda za něj. Co bysme za něj na slepých ramenech dali? Jo, je dobrý. Je dobrý, je fajn. Má potenciál. Má potenciál. Má potenciál. O, je dobře. Chytnu jednoho kapra, bůh smrdě, jak když jsem tahal kapra co 5 minut. Dobré. No a dívej. Já jsem to zvětšil všechno. A budu to tam taky zavíst. A snad už přijde nějaká větší ryba, no já teda panáčka moc nechytám, ale tady je to místo divoký, tak to tam zkusím. Ještě máme tak 2 hodinky. No zamlik to teďka půjde zavážet, já půjdu až po něm a zaveze to víc ke mně. Já jsem tady na ty komíny, ale nejvíc mi to jezdí tady na ten jeden komín. Tak se ke mně přiblíží a třeba to bude lepší. Uvidíme, no a já přitvrdím, hele, já tady mám prostě větší koule a dám větší koule, ani to nebudu odrbávat, zkusím přitvrdit, zkusím dát větší nástrahu, ufus větší háček. Je to zavezený. Já se vracím s loďkou, zamlik už se vrátil. Jo, já tady jedu přes svůj tempomat gumovej. A máme 11.28. Takže uvidíme ještě, jestli to něco udělá. Jak říkám, já jsem přitvrdil, zamlik to posunul blíž ke mně a třeba uděláme nějakýho pěknýho velkýho poledňáka. Uvidíme, no. Jinak nezapomeňte, like, odběr, zvoneček. Jo, děkuju moc všem. Rybaření s Kubákem. Takže přátelé, máme 11.43, hele, ve 2 má začít pršet. Prej. Ono už mělo pršet od včerejška, jo, ale nic. Takže já už se to tady tak nějak jako připravuju k balení. Jinak tady taška, moje nová taška Kinetic, do ní se vejde hodně věcí. A všechno si tak nějak připravuju k balení, teďka schodím svůj hobití domek, abych to měl nachystaný na strčení do auta a odjezd. A samozřejmě pruty jsou nahozený a čekáme, trochu jsme přitvrdili. Chceme zkusit, jestli na závěr nepřijde nějaká větší ryba. Zamlik záběr.
Levej, pravej? Pravej. Ten blíž ke mně, jo. Dobře udělal, že zavez, podívej. Já už jsem bivak složil, to je rychlovka. Hele, jede. Jo, dneska dopoledne, kolik je, no za chvíli bude, poledňáčka si dáváš. Dneska dopoledne, ale to tady byla fakt makačka. Já jsem teďka zbalil bivak, protože zase pro změnu posunuli déšť, že má přijít dřív. To počasí, to je divočina, jako. Hele, já už to tady mám taky v jednu, to, ten déšť, no. Co se přibližuju. Je tam ryba, pořádná, pořádný zlobr. No, teď to ta ryba naprala sem kostrou. Sakra. Gerůža papá. Co jako? Je to taky docela těžký. Je to těžký? No ale víš jak to je. No jo, to se může zdát. Přijede sem a... A bude to prcek. No. Tam máš dvě koule. Odbalenou kalčertku. Odbalenou kalčertku, už takovou jako půl roku starou aspoň. No ne, ta byla čerstvá včera. Jo, včera. A dneska už je odbalená dneska úplně. Dneska od ráno už je odbalená. Paráda, ale. Kalčertky tady makají prostě. Tak co jako, kde je ta ryba už? Už? Už je tady u klacíků. Už je, no, za klacíkem je. Ještě je za klacíkem. Už se začíná klepat? Ne. Dokud je vlevo, tak je to dobrý. Z toho máte poslední dobou všichni strach z toho mola tady a z těch provazů pod ním. Viděli, co se tam děje. No, naprt je to, no. Ty vole. Brzda, nechci ti to dát zdarma. No ono v tom místě, co je ten klacek, tak pod ním třeba 3 metry, 4 metry. Nekecej. Ty vole, dáme double. Dublík. Druhá je, já jdu taky zdolávat asi. Jo? Pojď jízda, pojď. Tam, ty vole. Paráda, dublík. Ty vole, tak žádná ryba tam nebyla a zamlik stále zdolává. Myslíš, že to bude prcek? To bude dobrá ryba, říkal. Počkej, vidím tam rybu už. No, kámo! To není špatná ryba. Počkej, já ti to podeberu. Tak, podvěráček, ano. No to není špatná, to není špatná ryba. To vůbec není špatná ryba. Počkej. To je takový stařec, tyjo. Ty vole, no ten je dobrý lisec, jako. No je výborný. Je skvělej. Ty vole. Člověče, mámo, jo, ty vole, ten je dobrý, dobrá ryba, big ryba, takže uši, a holky, tam tadada, dobrá ryba, jako big ryba, krásný zaspodek, to je nádherný lisec,
Lisec tlustoprt. Má tu pusu úplně zdravou. Zdravou pusu? Jo. Protože si myslím, ježiši, že si myslím, že ho moc lidí nechytí. Fakt veliký lisec, kulaťoučký, nejkulaťoulinkatější. Teda silák. No to bude silák, no. Je fakt pořádnej. Tyjo, ten bude mít 85, třeba 90, ne? Mm. Na dílku, no to asi jo. Ty vole. Hoší, ale ta váha je pořád, je to kus masa, jako. Ty vole, úplně skropený jsme. Úplně skropený. Dobře ti tak? Nemáš si brát bílý triko na ryby? Ty vole, já skočím ještě pro vodu asi. Skoč. Ty je brutální tlustý lisec. To je prasolisec. Ty vole, je dobrý. Na Kubáka kuk. Je dobrý lisec, jako. Se ještě popojdu. No, na to, že ještě je zpátky. Těžký, co? Dobrý. Kdyby jsme měli váhu, jako zvážíme snad ty. Tyhle je fakt výborný. A nesedí tady někdo za zdí? Já se jdu podívat. Jo, ale... Za plotem nikdo. Cože? Za plotem nikdo. Nemáme váhu prostě, no. Sakra. Jdeme pustit. Ty vole, je dobrý. Ukážu ještě, no ten je boží. Je obrovský. Jak na tu ploutev. Proč tu ploutev? Kormidlo. Ty vole. Dobrý je. Ten je krásný. Je nádherný. Ten je krásný. Ty jo, velká ryba, fakt. Vysoká a široká. Zavři ho do kabelky. Ty jo, nádhera. Ten je těžký. Úplně čumím. Samlík už si sundali tenisky. I hodinky. Ty vole, si se slíkáš normálně. Ježíš, to je ryba. No to je, jak by řekli Moraváci, to je balún. To je balún. Zvedat už žádný. Ty vole, strop, top. Kalčertka? Jo. Jo, kalčertka, hustě. Tyjo, nádherná ryba. Tak většího jsem asi ještě nechyt. Člověče. Je výborný. Má dost. Unavený. Už jak to byla dálka. Jo, už chce. Už seš kubnul. Ty jo, jak máš širokou hlavu, ty jo. Je obrovský. Je černý. Krásný. Nechce se mu.
stojí tady furt, víš? Nový kámoš, ochočenej. To nevím, hele. Ale je teda široký, tyjo, to čumím. Obrovský. Za tou hlavou, víš, jak to má úplně... Ty vole. Fakt pěkná ryba. Ale asi tady bude kempovat, to vypadá. Vypadá to tak. Má dost chudák. To jsme ho relativně hned vrátili do vody. Jo, to bylo rychlý. Hele, skvěle. Jo. Kamaráde, čau a děkuju. A už jede. Pomaličku, rozvážně. A je pryč. Ty jo, dobrý, zamlík. Dost dobrý. Povedlo se. Seš týpek. Vole. A to je upaťák, takže like, zvoneček, odběr a díky. Hele, jde sem nějaká bouřka. Jdou sem, hele, už to mám tady 50%, 70% už, ty vole. Takže my to jdeme rychle zbalit, naházet do auta a valíme domů. Přátelé, komu se tohleto video líbilo, tak vás poprosím like, odběr, koment tady dole někde a velký like za Mlikoj, protože ten to dneska na poslední chvíli na Wagnera pěkně podojil tady, dost dobrý, hele. Když už troubil vlák, přesně. Jo, a tohleto je opatovický písník, Petru vzdár, mějte se krásně, rybaření s Kubákem, lajkuj, sdílej, odebírej, čau. Neberem hákem, rybaříme s Kubákem, a kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Když jsem někdy ztracen, nevadí, je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí. Vždycky mi na ústech úsměv naladí. Nejde v tom o žádné excesy, my jen po stopách a průjdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem, a kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Vyrážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude stopro ok. Už za míň nežli za chvil pár uslyšíme Petru vzdá, sleduju jeho kanál víc než rok, teda sedu. Když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde sedět u vody. Díky ti za typu sdílení. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem.